Utkání Baník versus Sigma bude hodnotit trenér domácích Pavel Hapal. Pane Hapale, tak jaké bude vaše hodnocení? Asi ne moc veselé. Tak samozřejmě, že smutný z toho výsledku, protože si myslím, že hlavně v první půli jsme byli jednoznačně lepším mužstvem. Měli jsme dvě golovky, když jsme neproměnili a soupeř šel po jedné ojedinělé akci do vedení. Pak penalta 2-0, no, ale snažili jsme se s tím pořád něco udělat. Myslím si, že hráčům nemám co vytknout až na tu finální fázi, kdy se hrozně nadřem na gol. Neříkáte si někdy, no ono je to pořád dokola, nehrajeme špatně, ale chybí góly, chybí body. No jasný, tak je to tak, no bohužel to nemůžeme doma nějakým způsobem protrhnout, ale nicméně, jak jsem řekl, hráči se vydali v tom zápase, myslím si, že jsme byli jednoznačně lepší mužstvem herně. Teďka nemyslím v těch finální fázi, protože soupeř dal dva góly, my jsme dali jenom jeden. Baník doma dlouho nevyhrál, vy jste si před chvílí poslechl nářky fanoušků přímo pod kotlem. Co říkali příznivci domácí? Jsou zklamaní, to je jasný, jsou naštvaní, protože byli zvyklí v Ostravě vyhrávat. Nám se to nějakým způsobem nedaří, nemůžeme to zlomit, ale nic jiného nezbývá, než se nachystat zase na další utkání a další, takže není jiného východiska. Takže já věřím, že to mužstvo je kvalitní a že to jednou zlomí. Chápu, že je to dost nepříjemné, ale zaznamenal jste to skandování Hapal ven? Jo, jasně jsem to zaznamenal, vy jste to taky zaznamenali, protože se mě na to asi ptáte. Je to názor fanoušku, já to respektuji. Děkuji vám. Prosím.